co to je? Nevíte, co dělá ten pajdan? Já jsem Adéla. Co se děje, já vás vítám u dalšího videa. Se mnou je tady moje ségra. Ahoj. Video se jmenuje Moje ségra, vosu youtuber, hashtag 2. Dneska tady bude zase mince. Mince jako budeme vždycky skoro dělat. Tohle. Takže začínej. Tohle, pána orel nebo pana? Já orel. Já taky orel. Orel jeden. Pana musíš. Pana. Počkej. Tak koukejte. Vyhodíme menci. Je orel. Tam orel. Je jedna. Dál. Tak, teďko je tam pana. Orel. Jo, 2-1 pro mě. Tak koukejte. Teď ještě jednou. Co sázíš? Pana. Orel. 2-2. Finále. Finčo. Ještě jsme nesázali. Já dám pana. Orel. Já dám orel. Tak, vyhodím minci, rychle. O, 3-2, vyhrál jsem, Finčo. Ještě jednu. Ne, ty vogo. Ty a je ta, co vsázíš? Teď, lidi, moje ségra, já bych vám lidi natočil jedno video, ale musí být se mnou Pajman. Pajman celý se dneska se mnou není. To říkám každé video. Skoro každé video to říkám, že tady Pajman není. Jsem pořád někde. Až budu s Pajmanem, tak budem natáčet Minecraft. Takže... No... A potom lidi, tak teď budou novinky videjku. Takže první bude, až si stáhnu Minecraft a Pajman bude se mnou, natočíme Minecraft a Minecraft hashtag 2 a možná Minecraft hashtag 3 a hashtag 4 a speciální bude hashtag 5. A nebudem za prvý dělat parodie, protože aby nás neviděla paní učitelka, kdyby se na to koukala. Takže, jestli... napište mi do komentáří, kdo je lepší. A točím video. Moje ségra vs. youtuber hashtag 2 a hashtag 3. Až po videu. Takže... co byste chtěli? Napište mi do komentáří, jaký byste chtěli video. A napište mi ještě do komentáří, jestli znáte Adéla Céová. Napište mi. Koukněte se na nás ve videí a potom. Ta youtuberka se jmenuje Adéla Céová 2017. Počkejte, já vám napíšu, jak se jmenuje. Takže dejte like, odběr a napište mi do komentáří tu youtuberku Adélu Céová. Jmenuje se Adéla Céová, jestli ji znáte. A uvidíme se někdy jindy. Ještě to natočím na tom stejném místě.
Ostrova 7 2017. A jestli dáte, teď je to novinka, 150 lajků, natočím speciální hashtag, natočím video moje ségra 4, natočím určitě trojku, na trojku natočím určitě, a jestli dáte za to celkem 150 lajků, nebo více, tak čtyřku, a jestli za to bude 200 lajků a více za to video, natočím speciální moje ségra vs. YouTuber speciál. Hashtag 5 speciál. A jestli za to bude hodně lajků, jdu do čtyřky mega speciál 10 a bude konec. A na ten Minecraft se hodně těšte. Protože to bude úplně... Tak čus, lidi! Čau, čau!